Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. A začínáme takhle tradičně v autě přímo. A je to způsobený tím, že teď jdu vyzvednout Pavla na akci, on tam byl na oslavě. No, takže jsem zvědavý, jaký bude stav. Den je požralej. Jestli to vůbec přijde, protože jsme domluvený na 7:30. No je 7:23, tak to bude akorát. Jde? Na co 8, ještě má čas. Tak co, jak jsi připravený? Skvěle. Jo, já taky. Nejsi ještě to přichcený? Ne. Tak jedeme k tobě teda naložit krámy. Jedeme, přesně tak. Dobrá. Ty jsme vzali benzín. Pavel tamhle už jde, směje se na mě jako blázen. No hele, Hrna říkal, když jsme byli pro benzín. No. A co jsi ještě pořídil? Pokud ještě pití. Energeťák. To asi všechno. Můžeme jít. Tak jedeme, no. Točím. Tak už se tam blížíme, za chvíli tam jsme. No víny, kam jsme vlastně vyrazili. Podle názvu to už na úvod vědět, jo, ale ještě jsem to ještě neříkal. Jsme vyrazili do Vlkovic na Fichtl Cup. Tady je louka, posečení seno. Kráva tady je. Kravička. Kravička se tady pase. Krávo. Buuu. Tak to je vrchol. Tak máme tady se jenom všude, vole. Někam to zaparkujeme do sena asi. To nevím, tak budeme se potrbat cenu, vole. Tak jeď ještě dopředu, vole. Tamhle jsou taky nějaký policí, ne? Jdeme tam. No to už tady jde po, kolik je tady motor dobré. To tady je z toho. Tady jde, tady jde, velká show. Jsme tady. Jsme tu, vyložíme strany a bude show. Jsme se zapomněli, prej, jo. Stojan jsme zapomněli. Na speciála, to nevadí. Ale to je jedno, opřím to okážu. Přesně tak. Tak musíme udělat první úpravu, protože Milanovi vadí, jak ta našlapovačka takhle lítá ven. A jelikož ten pincek stejně na našlápnutí to... Chytne i taky, takže to nemá cenu, by tam byla, chtěl no, říct. No. Přesně. Na roztlačení to chytne na půl metru, tak je to v pohodě. No. Tréninky jsme dali, paráda. Přesně. Smrdí to. Na závody nepotřebuje našlapovačku, ale závodní stroje se roztlačujou stejně. Jo. Paráda. To nech. Necháme. Co ty, jak jsi spokojený, Pavle? A jo, docela dobrý. Jo. 94, záběry z dronu. Nemám dron. Teď můžete vidět Pavla zhora. Kolik to ředíš? 1:30. Kurz barmana. Také se míchají drinky, no. Jo, jo, shakey. A ty to tam naleju těžko. Je to včera ty si čur. To je jedno. Ty to chytne, vole. A nechytne. To je tekutina. Chcete trichtýř? Ne. Ne, bez trichtýře. Takhle je to lepší. On si myslel, že se trefí. To je lepší. Tolik peče. Tady si něco lovíš, Pavle. Co jdeš dělat? Trysku jsem dávat. To bych bude mít záběru z oprav než z jízdy, protože zatím jsme tady... Nejsou opravy. Servis. To je vadění předávání. Jdeš to co dělat, ještě jsem neřek. Já jsem to říkal, vyměnit trysku. Jo, vyměnit trysku. Jsem mi to zdálo bohatý. Tak napište do komentářů, jestli to říkal. Teď je točím. Protože jsem chtěl ukázat, jak Pavel gladí. Jinak už odstartovala kategorie... Jaká? Kategorie storolák už odstartovala. Pak je extra storolák, to je 50 let nebo kolik a 105 kg, nebo prostě lidi větší. Pak jedu já v klasiku. A pak jede mistr Pavel v supersportech. Je celkem dost jezdců, já mnou chci někdo odpad, no. Hele. Veliký boj teď. Tady je třeba první. Máme je furt poslední. No to vypadá, že jezdí všichni k jedné trati, ale ne. Já jsem záběr na depo. Tady jsou motorky. Jo. Hodně Audi tady, hodně lidí. A tamhle vlastně vidět
tam někde je vidět ta kráva vlastně, jak jsme přijížděli. A to není kráva, je to bejk. Má vajíčka. Já už dojel, dávám si tady pivo. A Pavel tam ještě nějak jako krouží, snaží se, ale uvidíme. Mě to jde celá hrozně pomalu, budeme asi dávat jiný kolečko. Autenticky teď Pavel přímo dorazil do cíle, asi pěkně přesně. Černý v ksichtě, jak si musíme otočit, aby si nebyl George. On máš stín na ksichtě, to nevadí, aspoň nevidí, jak vypadáš. No tak říkej. No, není rychlost. Veď? Jede to pomalu. To je jedno, ale dali jsme to byl. A jo, jede to furt. No takže to byly naše první rozjížďky, druhý už točit nebudeme. Kdybyste to taky věděli moc a chtěli. Takže si pokřásíme, až bude po závodech. A řekneme, jak jsme dopadli. Přesně. Kamovod je to už i druhou jízdu, teď to bylo lepší než tej první. Jsem prodloužil převod, už to jelo líp. No ale furt to nestačilo ještě, ale uvidíme. Nebylo to zase tak zlý. No, už mi výsledek, takže bída, no. Ale spojen co, já tam pak dám nějakou fotku. Tak jo, to je tak všechno. Jo, to je dnes všechno, teď už to jenom naložíme a pojedeme domů. Jo, prčit, tak samozřejmě. Čau.